Tématem dnešního dílu pořadu Host dne je pomoc Frýdecko-Místeckého občanského sdružení Bez mámy v africké Tanzánii. Také proto dnes sebou mám ve studiu Míšu Gongolovou a Chryse Zacharia Lameka. Oba jsou z občanského sdružení Bez mámy. Dobrý den vám oběma. Dobrý den. Je na vysvětlenou, Míša je jedním ze zaměstnanců občanského sdružení v Česku a Chris je jediným zaměstnancem v Tanzánii občanského sdružení. Sdružení Bez mámy v africké Tanzánii pomáhá už od roku 2006 a zaměřili jste se zejména na tamní sirotky. Vystavili jste sirotčinec pro kluky, nově stavíte pro děvčata, o tom jsme už si povídali v loňském roce, ale něco se zadrhlo. Míši, doplň mě. Tak v České republice jsem jedním ze zaměstnanců, to si řekla správně. Máme ještě jednoho zaměstnance, teďka nově. Díky Moravskoslezského kraje je plně placený z dotace, což je pro nás velmi dobré. A v Tanzánii máme kromě Chryse ještě kuchařku a patrona, což je vychovatel pro kluky v sirotčinci. Klukům se daří velmi dobře, sirotčinec je plně dostavěný, ale pro ty holky budova se zatím staví a pokračuje to pomaleji, než bychom si sami přáli. Co je, kde je ten zádrhel? Co se stalo? Stojí to víc a víc peněz a dárci nám přispívají sice dost, ale hodně peněz utratíme za pomoc právě přímo dětem a pak zbývá méně prostředků na stavbu. A můžeš třeba jenom pro dokreslení říct, kolik jedno dítě, jeden sirotek na rok potřebuje financí pro naše diváky, aby měl představu? A je to zhruba kolem 5 až 7,5 tisíce korun, záleží, jak je to dítě staré, jestli chodí na základní školu nebo na střední školu. A jenom pro doplnění, kolik momentálně sirotků máte pod svými křídly? Je to zhruba 40 sirotků a 20 z nich je přímo v centru pro sirotky v Mahangu. A Chris v loňském roce, Chryse jsme představili jeho aktivity a propojení mezi Českem a Tanzánií. Co se změnilo? Náš systém je vlastně stále stejný jako v loni nebo rok předtím. Nic podstatného se nezměnilo, protože spojení Tanzánie a Česka stále potřebujeme. A naše partnerství dělá projekt úspěšným. Bez mámy zodpovídá za realizaci projektu v Česku, získávání peněz a podobně. Ode mě se očekává realizace projektů v Tanzánii a rozdělování peněz. Tahle spolupráce je úspěšná, je velmi transparentní a pro fungování projektů je nezbytná. People knows what is going on in Africa because I am there, I manage all these finances and people knows what is going on here because we have this cooperation. V loňském roce si napsal a vydal knihu. Řekni něco o ní. Well, I wrote this book because first of all I need to tell people how is it like. Napsal jsem tu knihu hlavně kvůli tomu, že jsem potřeboval říct lidem, jaké to je být sirotkem v Africe. Hodně lidí vůbec neví, jak složité to je. Já to mohu vyprávět, protože jsem to prožil. A to je také jeden z důvodů, proč v organizaci Bez mámy pomáhám sirotkům. V knize sdílím svůj příběh. Tvrdím, že nezáleží na tom, jak je život složitý. Pokud máš život, máš šanci všechno změnit. Důležité ale je věřit v sám sebe. Například, když se člověk narodí postižený nebo chudý, neznamená to, že je život ztracen. Člověk vždycky může něco dokázat. Finance z prodeje pomáhají projektu Bez mámy jak v Česku, tak v Tanzánii. Je to tak? Když jsem napsal knihu, rozhodl jsem se výtěžek věnovat projektům Bez mámy. Napsal jsem tím také vzkaz, že člověk nemusí být bohatý, aby pomáhal. Může pomoct jen maličkostí nebo malou částkou. Já nejsem bohatý, ale pomáhám lidem, protože věřím myšlence, že když chce být člověk šťastný jednu hodinu, nejlépe je si zdřímnout. Když chce být šťastný jeden den, je skvělé jít na ryby. Když chce být šťastný jeden rok, musí zdědit bohatství, ale pokud chce být šťastný celý život, měl by pomáhat lidem. Míši, my jsme na začátku nakousli sirotčinec pro děvčata, přesto na vašem webu jsou i holčičky už k vidění, že se o ně staráte. Kde teď v současné době máte ubytované, než se sirotčinec dostaví? My jsme rádi, že právě můžeme poskytovat pomoc i děvčatům, protože jsme měli dlouhou dobu jenom samé chlapce v adopci. A nyní děvčata žijí v malém dosavadním sirotčinci, který je poblíž misijní stanice, takže jsou blízkosti řeholních sester, které o ně pečují. Možná bychom mohli našim divákům také prozradit, jak
vlastně získáváte, nebo jak typujete děti, o které se budete starat a jak to, že v Tanzanii tolik sirotků je? Snažíme se v rámci naší letní mise objet okolní vesnice, navštívit konkrétní rodiny, konkrétní sirotky, podívat se, v jaké jsou situaci. Pokud je ta situace velmi neúnosná, pokud si ty děti nemohou dovolit chodit do školy, tak se poradíme s místními, se starostou obce, s chrysem, s někým, kdo tu kulturu zná důvěrně a rozhodneme se, že to dítě přijmeme mezi nás. A tak to děláte po celou dobu od roku 2006? Zhruba takto. Snažíme se to každým rokem nějak vylepšovat, ať rozhodujeme co nejvíc objektivně, takže je to zhruba podobné. A dá se už v tuto chvíli vlastně projekt jede, jestli dobře počítám, 9. rok. Dá se říct, kolik jste za tu dobu, kolika dětem jste pomohli? No, říká se to velmi špatně, protože některé děti zůstaly třeba pod našimi křídly jeden rok, takže to nemáme úplně do detailů spočítané, ale myslím si, že to číslo je okolo 60 dětí. Obrátím se zase na Chryse. Peníze, které zháníte jako Sdružení Bezmámy v Česku i v Tanzánii, je to především pro vzdělávání tamních dětí. Kolik peněz, už jsme řekli, je třeba na jeden rok, co všechno si ty děti za ty peníze, co jim je poskytnuto za ty peníze? Well, the budget of orphans in Tanzania, especially who we are supporting, they receive money which is collected. Máme různé sirotky, které podporujeme. Děti, které navštěvují nižší stupeň základní školy, potřebují zhruba 5000 korun ročně. Starší asi 7500 korun. Tohle jim naprosto stačí. Máme ještě další program, který podporuje přímo vzdělání, což je u mladších dětí 3000 korun a u starších 5000 korun ročně. 3000 Czech crowns for primary school students and for secondary school students. It is 5000 Czech crowns per year. Kolika dětem se podařilo takhle vystudovat a jsou vlastně použitelné v praxi ty vaše děti, ty vaše sirotci? Currently we have almost 7 children who completed schools. Aktuálně máme skoro 7 dětí, které dokončují školu. Některé ale pokračují dál, ale ty, které studium ukončí, těm pomáháme získat práci. Máme jednoho sirotka, který dokončil školu a pracuje v zemědělství a opravuje stroje. Teď si sám spoří peníze, aby mohl pokračovat ve vzdělávání. Další pracuje pro vládu, nebo máme třeba částečně sponzorovaného studenta, který studoval učitelství a vše dokončil. Jsme šťastní, když se pak tito mladí lidé postaví na vlastní nohy a jsou schopni pomáhat ostatním. And teaching training, so he'll be a teacher. So we are happy that we have orphans who can support other people and they can support themselves now. Míši, možná bychom mohli říct, proč tady máme ty nádherné obrazy, které už také naši diváci vidí na obrazovkách. To je jedna z věcí, která vám také pomáhá, teda respektive prodej těchto obrazů. Přesně tak. Obrazy vozíme z Tanzánie, malované přímo místními malíři. Jsou to obrazy Tinga Tinga. A lidé si je můžou zakoupit v našem internetovém obchodě darexafriky.cz a tím vlastně podpoří veškeré naše projekty. A možná bychom mohli více naše diváky vyzvat, jak projektu Bezmámy a sirotkům v Tanzánii mohou pomoci, jak dál můžou přispět. A mohli by například přispět i menším darem, jakože poslat třeba DMSku, protože máme povolenou veřejnou sbírku. Také nás mohou kontaktovat a přispívat i jinak, jiným způsobem, finančními dary, anebo se mohou třeba zapojit a jet s námi do Tanzánie. Přímo potřebujeme šikovné ruce, které by nám pomohly právě dostavit ten siročinec pro ty holky. A to dobrovolnictví je také o tom, že ten člověk, který se rozhodne s vámi spolupracovat a jet do Tanzánie a pomáhat vám v letošním roce teda stavět přímo, tak si všechno platí. Je to tak? Je to tak, protože nemáme dostatek financí, abychom mohli z peněz dárců zaplatit ty náklady těch dobrovolníků a myslíme si, že to je osobní rozhodnutí každého dobrovolníka, že to zase není tolik peněz, které by mohl na to věnovat a že se to dá zvládnout. Jsme na počátku roku 2015. Jaké jsou plány pro občanské sdružení Bezmámy pro letošní rok?
A pro letošní rok máme v plánu teda pokračovat na stavbě té ubytovny pro ty dívky. Chceme taky vybudovat v Mahangu dětem zahrádku, aby si mohli pěstovat zeleninu, aby jim to pořád někdo nekazil, neníčilo jim to stát do dobytka například. A chceme to udělat všechno za pomoci právě lidí z České republiky, kdy jednak sbíráme finanční prostředky a jednak se sami snažíme zapojit do festivalu, kdy provozujeme stánkový prodej kávy nebo různých dekorativních afrických předmětů. Také vystavujeme obrazy. Například v Praze chystáme několik výstav a doufáme, že budeme mít i příležitost vystavovat opět v Moravskoslezském kraji. Míši, Chrisi, moc vám děkuji za rozhovor. Přeji celému projektu a občanskému sdružení hodně úspěchů. Děkujeme. Děkuji. Mějte se moc hezky, díky u dalšího tématu.